Jdeme na další otázku nebo téma, které hýbe tenisovým světem. Hodně se o tom mluví a je to kontroverzní. Jsou to sázky. Ty sám si v nějakém rozhovoru přiznal, že ti bylo nabídnuto, aby si třeba vypustil zápas. Myslíš si, že se to děje běžně i dnes v tenise? Hele, no já jsem, jak jsem říkal, já už jsem hrál strašně dávno, takže tam to ještě nebylo tolik hlídaný, ale myslím si, že by mohl být i v dnešní době nějaký nabídky, protože jak se točí velký peníze, tak ty lidi okolo toho sportu se chtějí na tom přiživit a myslím si, že i dneska je to takový nějaký téma. No. Údajně to by bylo nabídnuto skoro 100 000 eur za jeden zápas, je to pravda? Neměl bych to potvrzovat, protože jsem to nenahlásil na tu Integrity Unit, nebo jak se to jmenuje teďkon, ale je to tak, ale bylo to tenkrát v těch dobách, kdy prostě to ještě nikdo asi nehlídal a bylo tam hodně hráčů. Samozřejmě jsem odmítnul, protože jsem si říkal, že jakmile jednou vkročíš do takovýhle řeky, tak už to asi nejde z toho vybřednout. Mezi tenisty se každopádně traduje spousta historek. Slyšel jsi ty o někom, kdo praktikuje nebo praktikoval tohle pravidelně, že bral peníze za to, aby vypouštěl zápas? Určitě jsme slyšeli hodně příběhů, ale jak říkám, jak mám takový oblíbený, já jsem u toho nesvítil, takže nemůžu potvrdit ani vyvrátit, ale historek se traduje hodně. A o kom nejvíc tak? Tak dříve se to tradovalo i o dobrých hráčích vlastně, že vlastně tam byla ta mafie nějaká, ruský hráči a potom takový ty hráči na rozhraní stovky, kteří si chtěli přivydělat vlastně, aby se dostali do toho velkého sportu a myslím si, že to je paradoxně vlastně jim zabránilo, protože ty prohrané zápasy jim chyběly, aby měli ty body a zase měli peníze, no tak jde o to, co si vybrali, no.